Tak asi můžeme začít. Znovu zmíním, komu chybí kamarád, kamarádka vedle. Tak pište na nejrůznějších četovacích platformách, ať se dostaví, nikam neodcházejte, protože teď nás čeká spoustu odpovědí na otázky, které rezonovaly od včerejška. Budeme se bavit o PR, budeme se bavit o marketingových strategiích, o distribuci podcastů, taky možná o jejich monetizaci a pro různých vlastně motivacích zadavatelů, a to všechno se týká i podcastů o umění nebo vlastně fungujících v kultuře, takže je to celkem důležitá složka, skoro se možná zdá, že ještě důležitější, než si často představujeme. Začnu takhle zleva. Amálie Berková, editorka sociálních sítí pro celý Český rozhlas v tenhle moment. Potom Hana Němečková, producentka podcastu, kterou můžete znát třeba z Seznam zprávy anebo aktuálně Storylab Audio společně s Damianem Machajem. A tamhle na konci Nikola Lorincová, Pavla Umlaufová, které jsou zakladatelky a provozují platformu PRisti, zároveň taky autorky vlastního podcastu, takže je k tomu ještě vlastně tam je průnik v PR a podcastu zároveň. Začneme možná nějakým vymezením podcastu v tom světě marketingu. Možná to nechám, začínáme takhle z druhé strany. Padlo tady včera, že podcast často může fungovat jako promo galerií, třeba uměleckých institucí, ale zároveň pak docházíme do bodu, kdy to promo samotný, pokud nemá promo, úplně nefunguje, protože se třeba nedostane k nějakému výrazně velkému publiku. Takže jak tenhle ten žánr nebo médium funguje za vás ohledně jakoby propagace nebo marketingu? Jo. Tak dobrý den. Za mě podcast je jeden z komunikačních kanálů, nějaký informace, instituce, akce, umělce, prostě co tam chceme říct. Je to kanál, který si ten subjekt tvoří sám, což znamená, že to je, teď budu znít jak příručka marketingu, ale je takzvaně vlastní, což znamená, že ten vlastní komunikační kanál odebírají spíš lidi, kteří už vás znají. Jsou to vaši fanoušci, tu instituci znají, odebírají, chodí tam, jsou na vás jakoby vlastně odborníci. Asi tím úplně neoslovujete širokou masu lidí, jako kdybyste si zaplatili reklamu a oslovovali tím někoho úplně novýho. Záleží taky samozřejmě hodně na tom, jaký ten podcast má poslechovost a dosah, tudíž jak významný je to komunikační kanál v rámci toho mixu, který zvolíte. A mluvíte v něm teda k lidem, kteří vás znají, takže máte zase ale dlouho jejich pozornost, jo? Když si to vemete, když scrollujete sociálníma sítěma, máte 1 až 3 vteřiny pozornosti lidí, když listují časopisem, můžou vás přeskočit, když jdou po ulici, máte prostě chviličku, než projdou vaším banerem, ale tady vás někdo 20 minut poslouchá, což znamená, že to je ta výjimečnost vlastně tohohle z toho kanálu. Takže já bych k tomu dodala, že je potřeba znát ty vlastnosti a charakter tady tohohle kanálu, vědět, že tam mluvím s člověkem, který už mě pravděpodobně zná, navštívil nebo o mě něco ví, dát mu dostatečně zajímavých informací, jít do hloubky a vědět, kolik těch lidí asi je, abych věděla, jakoby, jak s tím nakládat dál. Ale v případě, že chci někam nahnat spoustu lidí, tak ten podcast vnímám jako takovej doplňkový obsahový kanál, který řekne o té věci spoustu informací. Musím to doplnit dalšíma těma bublinama, který když se pak dohromady spojí, tak to udělá skvělou kampaň. Já bych ještě jenom dodala, že mně přijde vlastně ještě trošku jiný názor, že vlastně já na podcast koukám jako Instagram, Facebook a je potřeba se na to o to starat samostatně, je potřeba vytvořit tomu strategii od A do Z. Naopak my třeba u našeho podcastu máme zkušenost s tím, že jsme k sobě nalákali úplně jinou cílovku a u institucí se naopak setkávám s tím, že to právě beru jako ten doplněk, ale za mě je to úplně produkt, o který je potřeba se starat a tu strategii tomu vymyslet.
Teď nevím úplně, jak navázat, nebo já mám hlavně mediální background, takže tam ta geneze těch podcastů, nebo ta motivace pro vznik podcastů je trochu jiná, ale co bych asi, v čem bych souhlasila s holkama, je, že furt, co se týče dopadů a dosahu, tak je to doplňkový spíš formát. Prostě, dejme tomu, dám příklad z těch Seznam zpráv, kde úspěšný čtený text měl čtenost kolem 200 000 zobrazení a spíš 300 000 zobrazení, ale nejúspěšnější podcasty, což byly třeba podcastové série, které jsme dělali s Damianem, nějaký investigativní nebo true crimeový, tak nejúspěšnější měl, dejme tomu, průměrnou poslechu z 50 000 na díl, takže prostě tam rozptyl je tam veliký a není to rozhodně ten jakoby úplně nejmasovější komunikační kanál. Co si myslím je, že fakt je hrozně důležitý, teda jako jasně, určitě teda víme, že z nějakých výzkumů, že ty podcasty se říká obvykle poslouchají vzdělaní, movitější muži z měst kolem, nevím, 35 let, to je taková ta ideální jakoby cílovka, kterou i všichni v médiích jako opakují těm inzerentům, jako aby si tam právě koupili nějakou reklamu. Nicméně si myslím, že i tak, když všechno to začíná podle mě u té geneze, u té strategie, proč vůbec ten podcast budeme dělat a pro koho budeme dělat. A když se tam jakoby vlastně delimitujete tu cílovku a ten účel toho podcastu, jestli to je k oslovení právě mých pravidelných návštěvníků, kterým já chci dát nějaký prostě doplněk a jako udržet si s nima ten vztah, který s tou institucí mají. Nebo jestli chci udělat něco populárně naučného, kde já chci oslovit jako novou širokou skupinu potenciálních návštěvníků, který teprve chci k sobě jakoby nalákat, tak myslím, že prostě už na začátku je nutný si tu cílovku vymezit a uspůsobit tomu všechno, což znamená jak obsah, tak formu, tak ale i ty taktiky té distribuce. A poslední věc, co ještě chci říct, je, že podcast, a k tomu se asi dostaneme ohledně té distribuce, že prostě podcasty mají trošku větší problém oproti jinému obsahu s objevitelností toho obsahu. Většinou, když jdete hledat nějaký podcast, tak musíte vědět, co hledáte. Včera to bylo u toho Osmičcast, to Tereza říkala, že musela vlastně jako nad tím trochu dumat, jak to tam napsat, aby to Spotify vyplivlo. A i když podcastové aplikace jako Apple, Spotify vám tam nabízí nějaký featured podcasty, tak furt jakoby to, že narazíte na podcast, v podcastové aplikaci zdůrazňují jen tak a řeknete si, to si pustím, tak je menší, než když jako jdete něco poslouchat s nějakým záměrem. A možná bych to sem vrazila do diskuze, i když tady jsme to zatím moc neřešili, ale Český rozhlas měl vlastně v červenci průzkum, ze kterého vyplynulo, že podcastová aplikace číslo jedna pro Čechy je YouTube. A vlastně ta videopodoba těch podcastů je docela zajímavý jako distribuční prvek a YouTube paradoxně může vyřešit hodně problémů s tou objevitelností toho obsahu a funguje trochu jinak než ty podcastové aplikace, a k tomu se možná taky ještě dneska dostaneme. Tak pro mě je teda těžký přidat, jako říct něco, to, co tady někdo neřekl, a nechci být úplně Captain Obvious, ale taky to hodně vnímám tak, že ten podcast bude prostě to, čím ho uděláte. Jo? Buď to bude na podporu vašeho brandu a přesně dáte těch víc jako informací, pustíte toho člověka nebo toho posluchače někam hlubš právě do vaší instituce, aby třeba líp pochopil, jak to funguje a měl o to větší zájem pak chodit třeba na výstavy nebo jako tak. A nebo klidně můžete udělat něco úplně ustřeleného, co primárně jako nejde ruku v ruce s vaším brandem, ale dáte třeba prostor nějakému autorstvu, aby se tam vyjádřili a vlastně jakoby ten obsah vznikne proto, aby vznikl ten obsah a ne jako promo nějaký vaší instituce. To záleží, jako, jak si to naformátujete a je třeba na to myslet už právě při té produkci, s čím se často, myslím, že setkáváme, že to jako málo kdo promyslí až do úplného konce už při té výrobě, že je nadšený jako do toho udělat ten podcast, nějak ho udělá, ale jako je tam mnoho cest, který je dobrý si zpočátku promyslet. My klidně můžeme asi přistoupit k té distribuci, jak se zmiňovala, protože často klienti, kteří si z toho kulturního sektoru vlastně objednávají podcast, tak když už se nějakým způsobem ten podcast vyrobí, tak jakoby přichází takový to jako a teď teda
teď si to někdo poslechne, ale jak? A nějak všichni jsme naučení vlastně používat streamovací platformy, ale asi to není to jediný, kudy ten podcast posíláme dál. Takže co jsou ty základní kroky a na co je třeba dobrý vlastně myslet, když tu distribuci chceme realizovat, aby vlastně dávala smysl? Tak já bych udělala první krok a koukla se na to, kde mám touchpointy značky. Což znamená, kde zákazník nebo člověk, který má s mým brandem zkušenosti, ke mně chodí. Velmi často se stává, že se i zapomíná furt na offline svět, teda na plakáty, na to, že můžu vyvěsit na záchodech, že mám prostě nový podcast. Ale fakt se podívat, co jsou všechno ty touchpointy, které jsou offlineový, onlineový. Myslím si, že každý brand by měl mít někde sepsaný. A samozřejmě některý ten touchpoint bude fungovat víc, některý míň, ale pokud jsem na začátku cesty, tak je určitě dobrý si promyslet, jak na každém z těch touchpointů ten podcast odkomunikuju. A potom si to samozřejmě vyhodnotit, což ne vždycky se v kulturních institucích stává, a potom se zaměřit na ten nejhlavnější, který mi prostě ty posluchače opravdu přivádí, a tomu dávat největší energii, ale ani tak nezapomínat na ty, který mi ty posluchače nepřináší, ale mít to tam furt a mít to někde viditelný. Já ještě Páju doplním, že jak říkala na začátku, že potřeba si udělat tu strategii, tak my, když jsme třeba tvořili náš podcast, tak jsme si vyloženě opravdu sedli a sepsali jsme si strategii toho díla. Komu to chcem říkat, co mu tam chcem říkat, jestli mu to je přínosný, jaký jsou cílovky, jakou chceme mít potenciální čtenost, jakou k tomu dáme teda jakoby na vlastně název, aby jsme těm lidem doručili, o čem ten podcast je, jaký ten delší popis, jestli to postavíme na jméně, na nás, jak bude vypadat ta grafika, jestli tam dáme korporátní barvy do té grafiky, jaký budeme mít hosty, aby jsme zasáhli ty cílové skupiny, které jsme si tam nadefinovali. A potom mám pocit, že každý ten podcast je pro nás takový vlastní produkt. Když máme podcast, který se zaměřuje na tom, jak dělat co nejlíp PR ve filmu, tak s ním vlastně zacházíme trochu jinak, než když tam máme tiskovou mluvčí Coca-Coli, a která říká vlastně úplně jiný témata. Takže je tam nějaký základní set těch touchpointů, těch komunikačních kanálů, kudy vlastně vydat tu informaci, že ten podcast máme, ale taky jsou tam pak ojedinělý vlastně komunikační kanály, které navazují na prostředí toho tématu, toho hosta, opírají, jestli je to velmi aktuální věc, dejme tomu, že bychom teď třeba natočili prostě na nějaký téma, který rezonuje, já nevím, prezidentský volby nebo prostě něco takového, tak to samozřejmě zase může chytit určitou cílovku. Takže mám pocit, že každý ten podcast, každý ten díl je tak trochu produkt, který zase jako znovu textujete, postavím to na tom příběhu toho hosta nebo na tom aktuálním tématu. Vlastně i každý ten díl tak nějak vlastně marketujete, bych řekla. Já to možná jenom zkusím trošku vztáhnout k tomu kulturnímu prostředí, aby se na to vlastně dokázali všichni napojit. Což znamená, že když já budu mít v jednom díle podcastu Mata 213, který mluví o svojí hudbě a o studiu na AVU, tak se s tím podcastem vlastně pracuje jinak, než když ve jiném díle stejného podcastu budu mít rozhovor s Jindřichem Vybíralem o tom, jak se mu prostě vede Umprumka. Jako budu vlastně ten podcast distribuovat jinak, ačkoliv to jsou prostě dva díly stejné věci. Myslím si, že těch 70% je stejných a těch 30 můžeš obměňovat podle toho, kdo by si ten podcast měl poslechnout a podle toho, kdo tam sedí. Takže se můžeš vlastně tematicky opřít o rapový hudební publikum anebo instituce, kultura obecně, finance, granty, vzdělávání a vlastně jít zase těmihle směry. Mě možná napadá, jak vlastně tohle funguje v rámci Českých rozhlasů, který má záběr velký, ať už jako cílovkou nebo vlastně tím obsahem. Jak o té distribuci přemýšlíš?
Jo, tak v rozhlase, když se řekne distribuce, tak je to vyloženě jako cílený na to, na jakou to půjde platformu a jestli to půjde do třetích stran, což pro rozhlas fakticky znamená to, co už si zmiňovala před chvílí, jak dalece se podaří vyjednat licenční smlouva pro použití určitých děl, protože některé podcasty jsou v podstatě audioknihy nebo mají nějaký jako základ, kde právní oddělení musí vyjednat jako licenci s autorem a podle toho to buď zůstává na platformách jako Českého rozhlasu, anebo to může jít i třeba na Spotify a do Apple Podcasts a tak. No, ale pak se to normálně jako ohledně jako marketingu a distribuce marketingový se to řídí na základě jako cílových skupin, kde se typicky, protože přesně v těch platformách, jak jsme se o tom bavili, o té vyhledatelnosti, tak tam kromě vizuálu moc nemáte jako místo, jak si pohrát s tím. Jo? Jako, že pro každou epizodu můžete mít vlastní vizuál, ale tam vaše jako, váš marketing jako končí asi tak, jako kromě toho, aby to tam bylo včas a v nějakou jako třeba pravidelnou dobu, kdy se to tam objeví a ten posluchač byl zvyklý, že si vás může každý pondělí ráno nebo každý ráno poslechnout. A takže se to hodně točí kolem sociálních sítí, kde prostě nabádáme k prokliku a tam se dá cílit reklamu, anebo organicky samozřejmě ty nejpopulárnější věci si vedou jako nejlíp a dostávají se pak různě jako k feedům a tam hodně záleží na tom, jak se zrovna updateuje algoritmus a taky hodně. Budeme na to narážet, myslím, že v téhle debatě hodně často, že záleží prostě na kapacitě, jak rozpočtu, tak lidský, protože jako v marketingu přesně meze se nekladou, můžete dělat jako víc a víc a víc a víc, přesně jako můžete vylepšovat dál a dál jako sound design jednotlivého podcastu, tak prostě záleží, to stojí a padá to na tom, kolik na to máte času a možností k tomu vyrábět třeba i doprovodný obsah. Protože vaše strategie nemusí spočívat pouze v tom, že zrcadlově překlápíte epizody jednotlivých podcastů, jednotlivý díly toho podcastu zrcadlově překlápíte na sociální sítě. Můžete mít spoustu doprovodného proma, který vlastně zmiňuje ten podcast a už to pak jako narůstá jako geometrickou řadou. No. Takže tak. Jestli k tomu, Hano, něco nemáš, nebo... No, já se ještě snažím vcítit jako do pozice těch institucí a při té distribuci prostě mi přijde, že strašně záleží vlastně na tom, jak i ta instituce má odpracovaný v uvozovkách ty domácí úkoly v tom, jak právě komunikuje s tou komunitou obecně a jak jako vlastně s ní je pravidelně v kontaktu. A to jsou nejenom ty sociální sítě, ale je to právě třeba nějaký abonentní klub, je to newsletter prostě, který chodí těm nejvěrnějším návštěvníkům. Jsou to právě nějaký vzdělávací akce fyzický, co jsou v těch institucích, kam ty lidi pravidelně chodí sami nebo se svýma dětma na nějaký doprovodný programy. A to vlastně jenom opakuje, ale to, co říkala Pája s Nikol, že to jsou všechno ty touchpointy, který je dobrý mít takhle podchycený, že tam všem těm lidem budu komunikovat, že mám nějaký nový podcast a že by to bylo dobrý si to poslechnout, pokud to je teda strategicky ten podcast, který míří už těm lidem, který mě znají. Pokud bychom prostě šli tou cestou toho něčeho trošku otevřenějšího, populárnějšího, tak tam by asi ještě ty cesty mohly být trošku jiný. Ještě si myslím, že je trochu rozdíl mezi tím, jestli je to podcast, který má nějakou linku a my každý 14 dní přidáváme díl s novým hostem. A nebo když je to série, kterou prostě dropuju, která má nějaký začátek, konec, má prostě mít nějaký ucelený téma, rozebírá nějaký ucelený, je to nějaký celek informační, který mi má něco předat, tudíž s tím můžu zacházet jako ze sérií, s nějakým jakoby dílem, tudíž k tomu třeba udělat i nějaký jako hraný proma, věci, zapojit do toho lidi, udělat vlastně jakoby fakt jako promo marketing na to dílo audiovizuální, který je jako celek a já ho dropnu najednou a můžu ho zhltnout za jeden večer, nebo si to můžu rozfázovat. I vlastně tohle to nějakým způsobem se odráží asi v té propagaci.
Amálka tady zmiňovala, že vlastně publikum si zvykne, že v pondělí ve tři něco je. To je taková jako základní poučka té periodicity. A zároveň jsme tady včera probírali momenty, kdy ne všechny ty díly třeba jako v kulturním provozu můžou dopadnout na ten správný vlastně termín. Může se posunout vernisáž, prostě nepřijede někdo někam. Časem třeba, tam jsou nějaké jakoby ekonomické důvody. Zároveň tady někdo zmiňoval, že možná už si vlastně ani nevěří na to, že by ta periodicita a pravidelnost byla tak důležitá. Že prostě tím, že nám to jako spadne do té aplikace případně, nebo si to pouštíme, když máme čas, a ne když je pondělí v jednu na to ta příležitost. Tak jak vidíte vy důležitost periodicity v případě teda, že ten podcast probíhá na nějaký pravidelný bázi, není to ohraničená, uzavřená série? Dvě věci mě k tomu napadají. U nás si na to lidi fakt docela zvykli, že fakt bych souhlasila vlastně, že to, když řeknete dobrý den, je čtvrtek ráno 6 hodin a my se vám znovu hlásíme z, tak už je to v součástí té vaší značky, prostě toho sdělení, už to tam jakoby patří, oni si to s tím spojují a je to prostě jako Pavlov, čtvrtek ráno a lidem to naskočí. Ale já bych si to hodnotila skrz čísla. Já bych se dívala, jak to ty lidi vlastně poslouchají v průběhu času. Jo? My tam vidíme, jestli kolik lidí to slyšelo první půl den, prvních pár dní, první týden. A třeba u nás je to hodně rozdílný. Jakmile o dropném téma, který je hodně aktuální, třeba na začátku roku jsou to trendy v marketingu na rok 2024 nebo 24, nebo prostě je to prezidentský volby, který vrcholí a téma je aktuální, lidi to zajímají, tak to zhltnou a za 14 dní už to nikdo neposlouchá. A nebo je to něco, jako si udělat jako umělec pořádný ceník a jak si nacenit svoji práci. A to je podcast, který se poslouchá pořád a lidi si ho doporučují a vracejí se k němu a vycházejí z toho. Takže já jakoby myslím si, že vydávat to takhle, mít v tom vydávání nějaký systém, buď je to drop série, nebo pravidelný den, nebo prostě něco, na co můžete ty svý fanoušky vlastně naučit, že s tím můžou takhle počítat, že to tak je a že je na vás vlastně spoleh. No. Já bych jenom ještě doplnila, že právě je to jako, ta periodicita je jako jedna z věcí, se kterou lze pracovat a ještě si myslím, že je fakt hodně důležitý, jak se bavíme o té přehlcenosti a že každý má podcast a tak, tak i když si to ten člověk neposlechne, tak v tom feedu vidí, že jste ten podcast vydali a vidí ten váš vizuál a vy si prostě připomínáte tu značku. No. Tak je to taky o tom a myslím si, že i pro nějaké pracovní nastavení je jako dobrý vědět, jak, jestli to budete teda distribuovat na binge nebo jednou týdně, jednou do měsíce, ale prostě nějak to nastavit rovnou. No. Asi souhlasím, co tady padlo. A myslím si, že to hledisko té nadčasovosti je vlastně hrozně zajímavý, že když budete vyrábět obsah, což už tady taky padla, ta nějaká archivní kvalita, nebo já nevím, jak to říct, tak vlastně určitě, když vyrábíte něco nadčasového, tak nemusíte mít nad sebou bič nějaký pravidelnosti, že každý týden musíte přijít s aktuálním tématem. To je jasný. Na druhou stranu si myslím, že když se ta, prostě čím díl je ta frekvence delší, čím je ta frekvence delší, tak tím větší budete muset odvést práci na tom promu a zase lidem připomenout na všech těch ostatních kanálech, že vyšel nový díl a odpracovat to právě nejenom tím, že lidem zvoneček v aplikaci řekne, že dropnul nový díl. Na druhou stranu, myslím si, že v silách těch kulturních institucí, právě jak jsme tady slyšeli s napětostí rozpočtu, personální a všeho, asi není úplně, aby vycházel každý týden prostě nový podcast. Takže jenom člověk to musí mít potom na paměti. Ten marketingový plán, který prostě spouští v tom momentu, kdy vydává ten nový díl, pokud je to třeba jednou měsíčně. Bavíme se o číslech, který je dost možná složitější číst, když člověk nemá tuhletu průpravu, protože dá se z těch informací o poslechovosti získat víc, jako než jenom to, že tenhle ten konkrétní díl prostě někoho zajímal. Zajímá mě, jestli, jak se díváte na
tu strategii osobností, které vám tu pozornost přitáhnou. Protože jsme tady narazili třeba na to, že když udělám rozhovor Kovanda Šeda, tak to bude mít jiný čísla, než když se budeme bavit prostě o tom, jak se dá sepsat smlouva s galeristou nebo galeristkou. Fungují ta čísla, která udělám na jedné epizodě jednou osobností pro jakoby benefit té celé platformy, instituce, toho celého podcastu, nebo to je prostě jeden jako závan, nějaký pík číselný, který ale vlastně pro mě třeba nemusí být až tak důležitý. Jo, tak no, já tohle ani jako posluchač vlastně moc nemám ráda, ale jako chápu to a vlastně bych to z marketingového hlediska doporučila vždycky, jako když máte nějakou sérii, ať už uzavřenou, nebo nějaký pravidelný formát, tam vždycky jakoby přihodit někoho, kdo vám tu pozornost přitáhne a dostane to za vás k lidem, který by to vaše dílo mohli ocenit a upřímně mít rádi. Ale nedokážem jako vytrekovat nebo nějak jako jasně říct, nebo nesetkala jsem se s žádným datovým analytikem, který by mi řekl, že mu platforma dala údaje o tom, že když si někdo poslechl tento rozhovor, začal jako odebírat váš podcast nebo poslechnul si další dvě epizody. Ty platformy vám ty čísla jako nedají, když je mají. Takže je to takový jako tápání v tomhletom, jo? Že vlastně je to vlastně stejný princip, jako když vy s jakýmkoliv jiným kulturním produktem půjdete jako k někomu slavnému na rozhovor, tak jako dostanete pozornost a jestli si ji udržíte, už závisí na tom, jestli váš jakoby podcast, v tom případě se z marketingového hlediska jakoby produkt je dostatečně pro ty posluchače lákavej. No. Já myslím, že statistiky jsou jako kapitola sama o sobě, jak se vlastně jako měří dopad nebo výsledky těch podcastů. Je pravda, jak říká Amálka, že prostě vy nevíte to, neznáte cestu toho individuálního posluchače, ale jako z mý zkušenosti přesně nelze to říct jakoby definitivně. Co jsem viděla v různých podcastech, který jsem prostě nějak vedla nebo spravovala, tak jsou jako v zásadě, když tam je někdo nějaký velký jméno takzvaně, nebo někdo hyperaktuální a velký jméno ještě navíc, tak samozřejmě jako vylítne ta poslechovost toho konkrétního dílu. Co vy si můžete doměřit, je, jestli prostě ty následující díly mají průměrně vyšší poslechovost, než měly ty díly předtím, a potom můžete předpokládat, že to teda přitáhlo nějaký nový lidi, kteří u toho podcastu zůstali, takže to je asi tak jediný vodítko, který teďka jako k tomu můžeme mít. A co se týče těch efektů a co přinese takový známý jméno, tak přesně jak říkala Amálka, asi bych se opakovala. Pro mě je někdy otázkou, jestli ty čísla jsou u kulturních podcastů ten hlavní cíl. To si asi každý musí říct sám, jestli je cílem jeho díla podcastu je hodně posluchačů. Jestli ten díl z 500 poslechy o těch smlouvách vlastně nemá trošku větší dopad, než pak jako 5,5 tisícový podcast o něčem, co je populární, ale třeba to ten dopad nemá. A my to hodnotíme touhle optikou, no, že těch cílů toho podcastu je několik a jeden z nich je prostě vzdělávat ty lidi v tom, co jim my říkáme, což je kulturní PR. A jestli těch 500 lidí se sice, nebo 300, nebo 150 se zdá být jakoby málo, ale jestli jim to něco dalo a oni díky tomu prostě se posunuli, tak za mě je to cíl dobrý a jsem spokojená. Já si ještě myslím, že dost záleží na velikosti té instituce, že pokud si třeba vezmu podcast malého divadla a vydám nějaký den podcast, tak aspoň můžu třeba sledovat, jestli mi tohle s webovou analytikou, jestli mi to udělalo něco na sociálních sítích. Můžu furt ty svý kanály malinko využít k tomu, abych koukala, jestli tam nějakou rychlou změnu ten podcast udělal. A zároveň zase můžu pracovat i například s divákama v divadle. Jestli přijdou, jestli ten podcast znají, jestli přišli na základě toho, že něco slyšeli. Jestli potom, když vydám podcast o té dané třeba inscenaci, jestli si koupí lístky, jestli mi najednou vznikají vyšší náhledy na Go Auto. Takže si zase myslím, že to hodně záleží od účelu toho podcastu.
Teď možná k doprovodným materiálům samotného podcastu, protože nebo v závislosti na třeba sociálních sítích a dalších platformách. Jak za vás funguje to, že já vlastně k podcastu pravděpodobně potřebuji ještě anotaci, která bude v textové podobě, potřebuju fotku lidí, s kterými jsem ten podcast natáčela, potřebuju možná ideálně video, který můžu hodit do storíček, zajímá někoho teaser, pokud jo, kam ho mám dát, mám mít nějakou specifickou stopáž, zajímá mě jako titulek, je potřeba epizodu pojmenovat, hraje to nějakou roli, tak vlastně všechny ty náležitosti, které člověk musí k tomu jakoby vygenerovat, aby ten samotný podcast, to audiodílo mohl někam dál posunout. Tak já prostě cítím potřebu zdůraznit to, že podcast je sice zvuk, ale fakt je jako nutný myslet na ten vizuál, protože ten prostor, který máte v té aplikaci, je maličký čtvereček a dobrý vizuál udělá fakt hodně a je dobrý to mít jako promyšlený už od začátku, přesně jako je to fikční uzavřená série nebo je to třeba investigativní série, tak jako jakou tomu dáme podobu a vlastně ten první dojem pro toho posluchače, ať už jako vašeho, který vás jako zná jako instituci, anebo někoho novýho. A přesně, jak to říká Nikola, jak jako dělají to oni jako s jejich PR-isti platformou, tak dáme do toho korporátní barvy, jako budeme to do toho nějak jako ladit, nebo na to úplně jako kašleme. A vlastně jde o malej čtverec, ale jako je třeba ho promyslet a pak je taky, se s ním dá moc hezky pracovat, protože vy ten vizuál eventuálně prostě potřebovat budete, tak je dobrý jako ho mít vymyšlený tak, aby se vám dobře překlápil do různých formátů na sociální sítě, nebo prvky z toho vizuálu byste třeba mohli potom používat i ve videu, když máte jako šikovného editora nebo motion grafika, tak se to dá hezky prolínat. No mně přijde, že to teda hlavně není prča, že vlastně je to hrozně komplexní záležitost. Člověk pracuje s grafikou, s vizuálem, s textem, s copywritingem, vlastně obecně marketuje to, dělá přesně tu distribuci, musí vědět, jak sociální sítě fungují, jak funguje newsletter, jak funguje prostě všechno tohle. Je to hrozně komplexní. Doba před pár lety, když už stačilo jenom vyhodit audio na Spotify, tak je to asi málo, no, chce to jako pořádný jako video, aspoň nějaký pěkný teaser, teď technika, střih, jako je to fakt jako komplexní a složitá věc. Já bych se zaměřila na to, co je pro vás reálný, ať se v tom neutopíte. To jsme si řekli my. Hele, budeme se stresovat s tím, že každý díl nahráváme i na YouTube, rovná se. Vypadá tam dobře, jsme strašně nervózní, stočit minimálně 3 díly za den, protože náklady. Že jo, teď střih, totálně úplně jiná příprava, protože to video jede, jako je to ono, kudy se chcem vydat. Neuděláme teda jakoby něco, co víc vyhovuje nám, aby jsme se z toho nezbláznili. Já si myslím, že to je dost o tomhle individuálním výstupu. Já strašně bych chtěla mít videa jak Čestmír. Jo, úplně prostě ty střihy, ty katy těch nejlepších 5 vět, které tam jsou, které mi prostě udělají totální clickbait. Všichni mi tam přijdou, budu mít tam prostě 200 tisíc, najednou 1000 víc subscription, rozumíte, prostě frčí to. Ale to já jako, ale je, jako jsem to, já chci to takhle dělat, máme na to kapacitu, prachy, můžeme si to dovolit, když si to financujeme sami a nemáme 8 tisíc podporovatelů na Hero Hero. To jsou všechno jako otázky, které je potřeba si opravdu zodpovědět a pak se normálně vydat jako v životě cestou, která nejvíc vyhovuje mně. No, souhlasím. Ale jo. Nebo takhle, asi vlastně zase, já se snažím jako vcítit do té instituce, kolik tam je lidí, kteří můžou se tomu věnovat a kolik na to teoreticky budou mít času. Pokud tam mám šikovného brandiáka, který mu skončil projekt a může tomu dát 5 hodin týdně, tak sestavím si vlastně ten marketingový plán a všechny ty náležitosti kolem toho, aby se mu to vyšlo do těch 5 hodin a mělo to nějaký asi největší efekt, který je v možnostech té instituce. To znamená,
a nebudu asi kvůli tomu a nebudu mít asi třeba ani prachy, takže nemůžu nahajrovat profíky z agentury, který přijdou a natočí reelsko o nový výstavě, ale pokusím se to prostě s tím brandiákem udělat třeba nějak jako in-house, teďka myslím třeba výstavě, která má zároveň k sobě podcast. Takže bych udělala přesně to, co je v rámci mých možností možný a má přináší to zároveň ten největší efekt. A je to komplexní a musím znát funkcionality těch jednotlivých sítí a těch jednotlivých prostředí, kde budu komunikovat, kam zabírá, co a tak. Ale věřím, že prostě buď in-house máte naštěstí nějakého člověka, kterým se tímhle zabývá a je to jeho práce prostě tohleto to sledovat a mít základní povědomí o těch, už těch kanálech, který máte jako ty sociální sítě, takže do toho jenom prostě zapojíte distribuci toho podcastu. A nebo prostě jednorázově vynaložíte konzultaci s někým, který vám to nastaví a naučí vás to a pak od toho jakoby, třeba jde pryč. Ale samozřejmě furt, jako se snažím myslet, co je v možnostech té instituce, jak časové, tak finančně a rozhodně nemusíte mít úplně jakoby všechno, co jsme tady dneska vyjmenovali, ale je to nějaký průsečík toho, co zvládnete a jaký máte silný kanály, jako už tak, jako tak vystavený. A ještě, jak jsi říkala, Amálko, s tím vizuálem, tak naprosto to je pravda. A ještě ten název, jako fakt se k tomu vrátím, prostě aby ten název, jenom doufám, že se všichni předtím, než vybírají název toho podcastu, dělají jakoby jenom rešerši, že neexistuje název podcast, který se jmenuje podobně, nebo to vyhazuje nějaký úplně divný výsledky, když tam zadáváte vlastně třeba začátek jakoby toho názvu a třeba je zahraniční podcast, který se jmenuje stejně a vy si řeknete, no to je v pohodě, to jako přetlačíme, jako že tam funguje něco jako SEO prostě v těch aplikacích a že to vaše jakoby vyleze nahoru, on moc nikdo neví, jak funguje, jako není to tak průhledný, jako třeba právě ty vyhledávací weby, jako Google nebo tak. Takže tomu výběru toho názvu bych taky věnovala určitou péči, abyste náhodou neměli všechno krásně připravený, ale potom prostě vám lidi píšou, že to nemůžou najít, že se to prostě strašně špatně hledá. Já ještě jenom dodám, co zafungovalo v celku nám, je zamýšlet se nad těma anotacema. Já se vždycky zamýšlím nad tím, co ten člověk bude hledat za výraz. Vracím se prostě k SEO a fakt se zamýšlím, pokud dělám podcast o sociálních sítích, co jsou ty slova, co tam bude hledat. A tak vlastně epizody pojmenováváme, ale i píšeme anotace. A co nám kromě vizuálu ještě hrozně dobře funguje, jsou fotky, kterým hostům vždycky poskytneme. A najednou ty fotky se stávají jejich profilovkama na sociálních sítích a mají ale vlastně potřebu nás označovat, zmiňovat, proč tam byli. Dávají to svým zaměstnavatelům, dávají to agenturám a vlastně pro nás ta fotka je jeden z nejmenších nákladů, ale vlastně pro nás udělá největší službu. Takže se ještě vždycky snažit zamyslet nad tím, co je vlastně ten hack v tom daném podcastu. Umím si představit, že i u divadla nebo výtvarné instituce je to prostě to, mám tam silný herce, můžu využít je pro sdílení toho podcastu skrz jejich obsah a tak. Ty jsi mě nahrála s tou anotací, protože já bych tady tak jako malinko vytkla kulturním podcastům to, že se malinko jako spolíhají asi z nějakého jako insiderského důvodu na to, že ten posluchač nebo posluchačka prostě pochopí, kdo se ptá na co a koho. Ne. Stejně jako se nedá spolíhat na to, že já si dohledám v anotaci, kdo se ptal koho, na co a proč a o čem mluvili, tak se prostě nedá spolehnout na to, že mi to jako dojde nebo že poznám po hlase tohohle kurátora. Takže jak je za vás důležitý takový ty, jako ta struktura toho úvod, jingle, závěr, orientace v prostoru, který jenom slyším, nevidím, ohlásit se, kdo mluví. Jsou to takové náležitosti, které třeba nám ten rozhlas trošku jako vetknul, ale myslím si, že často na tom vlastně jako selže i třeba zajímavý jako audio pořad, protože já prostě, když do prvních dvou minut jako nezjistím, kdo jsou ty dva lidi, nebo čtyři, tak už vlastně jako nemám motivaci zjišťovat, kdo z nich namaloval obraz a kdo o něm napsal text. Já plně souhlasím jako posluchač, ale ještě bych tomu doplnila, že kromě toho úvodu slovního je super fakt mít
skvělou tu anotaci, a nebo za mě třeba za, jako za uživatele, ideálně i klidně jako na webu, jako jednotlivý epizody, protože vy si posloucháte podcast, žijete si u toho svůj život, nevím, chodíte po městě, uklízíte, a pak si vzpomenete, že něco chcete dohledat, ale nemáte prostě 20 minut na to jako scrollovat tam tím a říkat si, jako kde se co. Takže takový ty klasiky toho, co se kde zmiňuje, obzvlášť když to má fungovat jako promo nějaký instituce kulturní, tak aby prostě všechny zmíněné výstavy byly nějak prolinkované. Nebo ty, jako pokud máte někde přístupný ty materiály, co jste k tomu měli, nějaký a jakoby PDFka nějakých tiskovin, tak klidně to jako nahrát jako k té epizodě, protože sice si to ve výsledku prokliká třeba 15 lidí, ale bude to těch 15 lidí, co vám pak na tu výstavu přijde, protože jste jim ty informace dali. No nebo přijdou na nějakou další výstavu, protože vědí, že v tom máte jakoby pořádek, máte to nějak koncepčně jako udělaný, no. Jo, to je super postřeh, že vlastně ten RSS kanál je takový mini web a jako fungují tam odkazy a vy si to můžete zase provázet s tím, co potřebujete, a funguje to vlastně líp než některé sociální sítě, kde to prostě s těma odkazama bývá takový vachrlatý. Já jsem zastáncem toho, že žádný, jak se to říká, žádný učený z nebe nespad. Takže my prostě jenom koukáme, kdo to dělá nejlíp, a inspirujeme se tím. Takže jsme si vyjeli bia různých prostě podcastů, jak to mají. Hned do popisu dáváme LinkedIn, Instagramy, Facebooky na ty lidi, odkazy na všechny ty publikace, knížky. Občas se i jakoby vrátíme, uděláme nějaký notes pro ty posluchače, tohle najdete, potom odkaz, to si můžete koupit tady, tady je tenhle e-book. A nám teda nešlo tady to audio, to, co ty říkáš. Pak jsme si teda ve spolupráci s tebou udělali skvělou znělku. Za to ti děkujeme. A to je podle mě ten klíč k té věci, prostě si přizvat někoho, kdo je v tom prostě zkušenější a lepší, a jakoby nechat si dát zpětnou vazbu. To mám taky pocit, že je někdy takový bolestivý si nechat dát zpětnou vazbu, protože bohužel mnohokrát jsme dostali zpětnou vazbu tak, že byla bolestivá, tak člověk se tomu nechce vystavovat, ale ona je to ta nejlepší věc, co se můžete. Hele, co si myslíš, co bys tam zlepšil? Nemůžem to, takže my jsme si objednali koučku, která chodí k vám do rozhlasu, aby nám pomohla se zlepšit v rétorice, dala nám na to zpětnou vazbu, měli jsme s ní pár nějakých jako coachingů, ta nám taky řekla, co by tam vylepšila, pak jsme přesně si nechali dát zpětnou vazbu na tyhle ty jingly, začali jsme spolupracovat s klukem, který střihá podcasty, ten nám to taky vylepšil, takže já myslím, že je úplně logický, že nemůžeme všichni umět všechno, ale tak jako zkusit to, no. A ještě mám pocit, že ten podcast je prostě takový, jako takový dílo, takový mimino, taková srdcovka, se kterou je potřeba být hrozně jako v kontaktu a pořád to tak jako pimpit. Hele, jak bychom mohli ještě to bio vylepšit a tenhle odkaz zafungoval a co ta znělka a jak to vlastně to, jako je, kdyby tam byl jeden člověk právě, který ho to baví a má to jako tu svoji srdcovku a po každém dílu si tak dá zpětnou vazbu a řekne si a ještě tady a možná jsem tady mohl dát jiný slovo a český místo anglického a vracet se k tomu vyhodnocování. A to ještě se vrátím k těm datům. To mě hrozně jakoby štve, že vlastně my nedostáváme data o tom, kdy ty lidi přestali ten podcast poslouchat. To by bylo úplně skvělý, kdyby jsme právě věděli, že jako odešli v první minutě. Že jo, co? Máme to? To tam je. Aha, tak já žiju to. Já žiju v nějaký rok starý diskuzi nebo to. Ale jo, no tak, protože na Instagramu, Facebooku vidíte, že ty videa končí po 3 vteřinách, že jo, vlastně ty čísla jsou takovýhle. Takže z toho si taky brát zpětnou vazbu, no, kdy nám ten člověk jako pláchnul a proč. Mě ještě jenom k tomu audiu vlastně napadá úplně jako zevrubně. Má teda smysl, když poslouchám třeba několik dílů za sebou, pořadu, dejme tomu, galerie Jana Novotného, v každém tom dílu vážně říct, posloucháte podcast Galerie Jana Novotného, moje jméno je Jan Novotný, dneska budeme mluvit o Janu Novotném. Nebo ono to totiž působí často, že to je vlastně jako hrozně nepříjemný do každého dílu, tomu, kdo to vyrábí klidně i, jako dávat, protože to je přece zřejmý, protože počítá s tím, že člověk si to došel poslechnout, takže ví, co dělá, ví, co poslouchá. A i jako
lidem za tím mikrofonem to není příjemný, jako pořád říkat, já se jmenuji Jan Novotný, za každou větou. Je to něco, co jako opakuje a tím pádem prohlubuje vztah k názvům institucí, jo? Když řeknu na začátku a na konci Národní galerie, jako obtiskává se to lidem zvukově do paměti a je to podle vás jako věc, nástroj? Stopro, protože my nevíme, jestli ten člověk to poslouchá jakoby v řadě několik dílů, my nevíme, jestli si to dal do fronty záměrně, my nevíme, jestli mu to tam do fronty spadlo, protože ten podcast sleduje a zrovna to tam jako bylo nalajnovaný spíš tím, tou aplikací, která ten díl zrovna stáhla, takže tohleto my prostě tyhle ty věci my z těch dat nevíme a proto se těm lidem neustále jako připomínáme a přesně když už jako tady zaznělo, že teda třeba ta poslechovost těch podcastů je obecně nižší, tak to, že vy tam těm lidem pořád jakoby cpete a opakujete, co poslouchají za podcast, od jaký instituce a kdo ho moderuje, tak je jakoby vklad vlastně do toho budování toho vztahu intenzivnějšího s těma pár stovkama lidí, který si to poslechli. Souhlasím a zároveň ještě určitě důležitý, když tam jsou dva moderátoři, třeba to je to, že Učený z nebe nespadl. My jsme vždycky měli úvod, že jsme ho četli jedna a střídali jsme se v tom, ale potom přišla vlastně zpětná vazba od posluchačů, že neví, kdo je Pavla a její hlas a kdo je Nikola a její hlas. A já to mám u několika podcastů, kde třeba moderovali dva pánové a taky jsem vlastně je z ledově neznala a neuměla jsem si ten hlas přiřadit, takže kromě toho, že to je dobrý napojení na brand a na značku jako takovou, tak určitě i na tu osobu a její rozpoznatelnost. Ale já bych to neprodlužovala, já bych to dala takhle, jak jsi to řekla ty, krátký, ať zase ty lidi neprudíš s tím, že to je dlouhý. Teď ještě, jestli nemáme nějakou akutní otázku, tak mě napadá, ze jako spektra sociálních sítí, které fungují jako propagační nástroje, dá se nějak vytvořit jako rozumný penzum těch sítí, kterým se budeme věnovat na základě toho, kdo jsme jako instituce, nebo případně jaký podcast vytváříme. Takže jestli vás napadá nějaká jakoby intuitivní klidně, ale příručka na to, jak se rozhodnout pro to, jestli se mám pouštět do TikToku, nebo jestli vím, že moje cílovka prostě jede facebookové eventy. Jak se v tomhle zorientovat? No, myslím, že zase jdeme zpátky na začátek, kdy jsme si psali strategický dokument, pro koho to děláme, z toho nám vyplývá nějaká cílovka a budu hledat, kde ta cílovka je a jestli já na ní mám teda taky ty zdroje, abych to jako vytvářela. Protože když budu instituce, která chce prostě přitáhnout rodiny s dětma nebo třeba jakoby spíš lidi, ty empty nesters, který by se mohli stát abonentem a chodit tam teďka každý víkend, nebo pak starší lidi, tak asi nemá smysl investovat do TikTokového kanálu, kde budu točit 4 videa týdně, teďka to přeháním, protože by to prostě se to jakoby neprotínalo, ale budu investovat spíš do Instagramu a nebo do Facebooku. Taky záleží strašně na tom tématu. Tohle je extrémní příklad, který těm kulturním institucím třeba tohoto jim neřekne, ale myslím si, že holky to taky dělají, ale kdybych měla třeba nějaký jakoby spíš pracovní obsah nebo nějaký jakoby expertně pracovní obsah, tak budu pracovat s LinkedInem, který prostě dneska jakoby na tohleto funguje nejlíp, ale zase jiný podcasty se na to nehodí, takže bych jako zase se vrátila zpátky k tomu, pro koho ten podcast dělám a prostě tu strategii bych nastavovala podle toho a těch funkcionalit a cílovek těch jednotlivých sítí. Přesně tak a pokud se na to zase koukneme z pohledu instituce, tak bych taky koukala na to, jaký sociální sítě už mají a jak je mají rozjetý, protože určitě zakládat TikTok jenom kvůli podcastu nedává smysl, takže i pokud se bavíme o tom, že máme malé rozpočty a potřebujeme fungovat efektivně, tak se určitě spíš podívat na naše sociální sítě a na formáty, které na to můžu na těch sociálních sítích napojit, aby to fungovalo. Já bych tady ještě jako navázala v tom, že jako někteří lidé mají tendenci zakládat další a další účty na Instagramu a teďka už si myslím, že lze říct, že ani další feedy v podcastových platformách. Jestli už jste někdy měli podcast
a chcete udělat nový, tak ten existující feed upravte tak, aby mohl pojmout třeba oba podcasty, anebo to klidně rebrandujte na ten nový, pokud jste ochotní zahodit ten starý. Ale často tady se bavíme o nějaký přehlcenosti toho trhu podcastového a i ty sociální sítě teďka hodně, je tam spousta účtů a jakmile vy už máte nějaký účet zajetej, tak radši tam ten váš nový podcast nebo začněte tam a pokud budete mít skvělý podcast, kolem kterého věříte, že budete mít navázanou nějakou jako komunitu, která bude ochotná s váma komunikovat zpátky na těch sociálních sítích a jako, že se vám to bude fakt vracet, tak až potom zakládejte nový kanál. Taky často s klientama řešíme, že po nás chtějí sítě pro své projekty a teď si musíme jako vybrat, že jo, z toho pléna. A my jim říkáme, hele, pojďte udělat skvěle Instagram. Fakt, jako pojďme to udělat výborně, tuhle věc. A za rok přidáme prostě TikTok. A pak uděláme tohle. A jako začneme s něčím, co nás úplně nezahltí, ale kvalitně a dobře. A já bych to asi prostě hrnula takhle, no. Nedělat všechno, ale prostě vybrat si ten segment nebo prostě to, co budu dělat fakt výborně. Já mám možná ještě takovou poznámku na okraj, pardon, že furt tady jako dávám to YouTube do té diskuze. Ale prostě jako, jo, YouTube je prostě aplikace vlastně číslo jedno na ty podcasty, ale chápu, že hodně audio podcastu nemá tomuto video. Nicméně dneska už hodně dělají to i nějaký podcastový hostingy, vám umožní propojit si vlastně ten hosting s tím YouTubem a jako vygenerovat video, který v sobě má v podstatě jenom tu zvukovou stopu a jakoby nějaký audiogram a přidat ho na YouTube s nějakým vizuálem, který vy pro to jakoby vytvoříte. Nikdo neříká, že tohleto video bude mít stovky tisíc zhlídnutí, když tam prostě ty lidi si to zapnou a uvidí, že tam nebudou jako mluvící hlavy, nebo prostě, že to není klasický rozhovorový podcast, je asi větší pravděpodobnost, že od toho odpadnou. Ale vy na tom YouTube budete, aspoň jako, aby vás tam někdo teoreticky objevil, když si bude hledat nějaký obsah na to téma, protože na YouTube prostě se právě ten obsah vyhledává mnohem líp a zvážila bych jenom tohleto, to nestojí moc práce, ale je to jenom taková investice jako do toho, jsem i tam na té platformě, kde by mě někdo mohl poslouchat, jo, budu tam v této minimalistické variantě, ale prostě budu tam. Takže bych jako nezavrhovala ani tohle z toho mixu. A ještě jedna poznámka na okraj, sice jsme zrušili TikTok tady všichni, když na to nemáme jakoby ty zdroje a tak, ale ještě bych tady vytkla před závorku jeden případ, a to je, že máte v té instituci nějakého nadšence a nějaký talent. Nebo prostě ve svý, nejenom v instituci, ve své firmě, ve své stanici. A ten je ochotný to táhnout a investovat. A vy ho vlastně můžete trochu vykořisťovat, jako protože ho to prostě baví a přidáte jako mu tohleto jakoby práci. Ale blbý je, že prostě pravděpodobně ten člověk už má hodně jakoby svý práce a taky může odejít a tak, ale jako hrozně dobře se teoreticky dá postavit takovýhle kanál na někom, komu je ta síť vlastní a má jí rád a je ochotný prostě do toho s váma jít. Ale jak sami víme, ty podmínky většinou jakoby nebývají ideální, takže prostě se vám může stát, že ten projekt jako vyšumí někam do ztracena. Ale za pokus třeba za nějaký experiment jakoby to stojí. Takzvaně neplacená stáž. Neplacená stáž, anebo hele, tobě ten Instagram tak jde a já jsem viděl, že máš ten TikTok, jak si tam natáčíš ty svý věci, nechceš zkusit něco i tady udělat. Jo, a minimálně přesně ta hranice mezi tím vykořisťováním a sdílením znalostí je tenká, ale ten člověk, který je tím nativním uživatelem té sítě, vám může jako jí hlavně pomoci jako rozjet a vysvětlit a pak už si to můžete vlastně předat. A já bych k tomu YouTube ještě dodala taky to, že kromě toho, že ten vyhledávač YouTubeový funguje jinak, je to vlastně Google vyhledávač, takže ten algoritmus funguje jinak a jako z určitého hlediska i líp, tak podcastová platforma Google Podcast jako zaniká a YouTube bude teďka jediný prostředník toho, jak váš podcast se může dostat i k uživatelům YouTube Music. A zatím, co víme z rozhlasu a snažili jsme se jako dovolat někoho kompetentního v YouTube a všichni nám zatím jako dali
jedinou odpověď toho, že ty podcasty budou muset být na YouTube jako video, aby se automaticky překlápily do YouTube Music. Že tam nebude jako, nejde to snadno nastavit pomocí jako RSS kanálu a jeho vlastností. Takže, a teďka to zase jako narazí na tu kapacitu, jakou na to máte a jaký s tím máte plány, ale abyste věděli, že jako jediný dvířka do YouTube Music bude prostě nahrát něco jako video nebo jako zdánlivý video na YouTube. Teď možná, kdyby někdo měl nějaký dotaz, tak vyšleme mikrofony, protože už se dlouho nikdo neptal na zrovna tomhle kulatém stolu, jsem skoro až překvapená. Nebo můžete i komentovat, to je samozřejmě na vás. Tak jsme opařili publikum, to je... Mě ještě na závěr možná, já se tady ptám všech na cenotvorbu, na to vlastně, jak přistupují k tomu, když oni pro někoho něco dělají nebo poptávají, tak bych vás z toho nechtěla úplně asi vyčlenit. Ve světě kulturních institucí, kde na to často, na tu práci, která je prostě často jako nakumulovaná od PR, marketingu, často ještě dalších jako stovky jiných věcí, trhání vstupenek, takže je to jako stretch. Má podle vás smysl investovat do třeba externí konzultace nebo externího marketingu v rámci jako podcastu? Je to něco, co se mi může jako hodně vyplatit, hodně vrátit na číslech a případně je to teda věc, kterou jako zvládneme za kafe, anebo je to projekt na půl roku, který si prostě v zásadě nemůže dovolit nikdo? Já bych to brala i tak, jako že jedna dobrá vstupní konzultace nebo tři vám hodně ušetří jako hlavně práce. Jo? Tak v tom marketingu je blbý, ta návratnost se prostě blbě počítá, jo? Je to takový, ale to, je to jako všude jinde, prostě to, co do toho investujete na počátku, to se vám nějak vrátí a nutně to nemusí být jako v kulturním sektoru peníze, to jsme se bavili jako prostě vůbec, že jo? Ale můžou to být prostě vstupy, můžou to být poslechy, ale může to být i to, že si z toho prostě nezblázníte, ten podcast odbavíte v pohodě a budete mít čas i na jiných milion jiných aktivit z vašeho marketingového mixu, který se snažíte jako stihnout. My ještě praktikujeme to, že měříme náš čas na projektech dost detailně u klientů. I jsme to měřili u podcastu. A původně jsme začínali s tím, že jsme si podcast střihali. Kolik ti to trvalo? 7 hodin? Dobře, ale byli jsme třeba 3-4 hodiny. A když jsem si podle hosta... Ale jako rozhovor. Jo. Ale vlastně Nikče to zabralo 3-4 hodiny. A když si porovnám částku investice Niky času versus to, že mi to se stříhá profi střihač, který mi do toho dá i feedback na nás, na to, jak ten podcast vypadal, jak ta epizoda funguje, tak jsme se dostali na to, že je lepší mít externistu a myslím, že za celou naší pracovní sféru preferujeme vždycky to si nabrat externistu, konzultanta a fakt do něj investovat, protože vám ten čas potom v těch dalších fázích hodně ušetří. Já bych ještě řekla, že jsou tam dvě roviny. Je tam obrovské množství času a hodin, který musí někdo odmakat. A to je strašně drahý, že jo? Takže to by měl udělat ten interní člověk. Na to si napasovat ty jakoby odborníky na ten zvuk, na tu grafiku, prostě dejme to mi třeba i na video, na střih a tak dále. Zkusit se to třeba naučit, nějak si to vykrejt interně. A taky podle mě je potřeba si reálně jakoby říct, že mít podcast je fakt drahý, jako na ty hodiny, jo, že my jsme to počítali, já si myslím, že jsme třeba za těch 100 dílů jako vyplatili třeba 300 tisíc, ale v těch našich hodinách a ve všem, tak je to třeba 1,5 milionu, jo, což je obrovská prostě investice, ten čas jsme mohli prodat našim klientům a mít z toho peníze, ale my jsme místo toho dělali podcast. To je taky jako potřeba se vlastně jakoby na to podívat. A to děláme nejvíc low cost ever, všechno si děláme sami, všechen marketing jsme schopní vlastně. Já jsem stříhala prvních 40 dílů, jako to je fakt piplačka. Ale stejně bych si tam jako pozvala
ty lidi ten názor prostě na to, hele, co si myslíš o tomhle, co si myslíš o tomhle, takže bych udělala kombinaci nějakého tahouna uvnitř, kdo fakt má zájem, odjede to, na něj navázat samozřejmě ty další jako lidi in-house a k tomu ty odborníky, ale obecně bych strašně doporučovala mít nějaký mentory, googlovat, jako na všechno jsou všude návody, jako jak udělat podcast. My jsme na to natočili díl s Danem Tržilem, takže ten, kdo si ho poslech, tak podle mě hned má jakoby info, jak to udělat. Jako vzdělávat se v těch věcech, jít potom, jak to prostě co nejlíp udělat, i když to jde člověk udělat jako vlastníma rukama. No. Já ještě jenom, jak vlastně Damian Machaj zmiňoval, že je potřeba se soustředit na vývoj, když ten podcast jako chceme rozjet a ujasnit si vlastně, jak má vypadat a že i na to se vlastně vyplatí jako připravit si nějaký rozpočet, tak potom na té jako koncové straně se asi i vyplatí teda řešit distribuci, takže ten podcast je někde uvnitř, ale je to jako komplexní svět, na který prostě je potřeba myslet jako na... No, na detaily, aby jsme si pak vlastně tu energii, kterou jsme do toho vložili, nenechali někde v šuplíku na streamovací platformě a nikdo se k ní nikdy nedostal. Roman? Já položím dotaz, už jsem ho pokládal autorstvu. Samozřejmě jsou uzavřený podcastové série, pak jsou ale podcasty, které má smysl dělat dlouhodobě, nebo nejsou uzavřený. A je spousta podcastů, který po pár epizodách skončí, nevydrží. Jak vy byste, jako, jaký by byl váš argument pro toho zadavatele, aby u toho podcastu vydržel, jestli to má smysl, proč to má smysl dělat dlouhodobě? Roman chce dělat dlouhodobý podcast. No, takhle, ono jako záleží zase, jak je ten podcast a jeho cíle jako nastavený od začátku, podle mě. A když ten podcast, prostě s ním ten zadavatel, jako, taky s ním nemusí být spokojený a je dobrý jakoby, s tím zadavatelem hledat důvody, jakoby, proč, jestli prostě nemá výsledky, nebo jestli se netrefil ten tone of voice, nebo jako, co prostě tam jakoby, nefunguje. Ale jako jinak podle mě argument pro podcast z hlediska instituce je, že máme sice sociální sítě, o kterých jsme se tady jako bavili, ale tam se každý týden mění jakoby algoritmus, dosahy a prostě funkcionality té sítě a je to nějaká platforma, na který vy jste jakoby komunikačně závislí, ale taky vás může někdy trošku zradit, nebo to, co tam nefungovalo včera, už dneska nefunguje a tak. To teda platí trochu i v tom podcastovém světě, nicméně ten podcast je pořád nějaký přímý kanál mezi váma a tím posluchačem, respektive vaším nějakým fanouškem, nějakým návštěvníkem. A on k tomu poslechu prostě přistupuje s aktivní intencí, jakoby, teda většinou aktivní, si jako to poslechnout. A to je jako hrozně, to jako prostě s tím, jakože poslech podcastu se nedá jako poměřit s impresí jednou ze sociálních sítí. Jo? Prostě ta kvalita toho vztahu je jakoby mnohem hlubší, delší a ten poslech jako bývá aktivnější. Takže prostě furt je to argument pro to, jak si budovat přímý vztah se svojí komunitou, s našima návštěvníkama, potenciálníma návštěvníkama. Takže takhle jako bych ten formát z pohledu té instituce asi vnímala já. Já vyhodnocovat, zlepšovat a dá, jako to, pokud je to díra na peníze, no já bych to zrušila. Prostě protože, jestli to nefunguje, tak katněme tohle a vymyslíme jiný podcast, který bude strategicky líp, nebo uděláme YouTube pořad, nebo uděláme zpátky offline akce u nás v galerii. Prostě bych fakt vlastně si dělala pořád, jestli ta vstoupená investice času, peníze, všeho nám dává to, co má to a nebála bych se, no... Uh,
Ještě možná pro doplnění, že když se díváme vlastně na ten podcast a třeba to porovnáváme jako s jiným typem jako výstupu, já si ale myslím, že možná je tam i specifické to, jako po jaký době vlastně evaluujeme a jak se na to jako koukáme, protože jako když vydáme podcast za týden, budeme chtít jako nějaký výsledek, tak asi se nikam nedostaneme, takže možná jak se na tohle to díváte? Jo, já třeba teď mluvím, třeba CzechCrunch měl svůj podcast Město a o architektuře a rozhodli se ho prostě zrušit, protože jim nepřinášel to, co měl. A ten čas a peníze investovali do jiného podcastu nebo do jiné rubriky nebo do vybudování sítě svých newsletterů. A tohle kritické uvažování se mi v tom líbí. Jakože prostě to jakoby zhodnotit a jít tam tudy. A po nějaký době, no jasně. Po jaký? No, co bys doporučil ty? Já nevím, jak když to jakoby, když, no takhle, když nějaký projekt takhle staví, má být dlouhodobý, tak já říkám, že po půl roce. Uh-huh. Prostě, protože to je jakoby ta doba, kdy dokážem otestovat, uh-huh, jestli jakoby ten posluchač na to udělal ten návyk, ale... Nebo až se narazí na nějakou jako hranici, jo? My jsme vydali skoro 100 dílů a myslím si, že pro nás to je ta doba, kdy si to máme teď jako zhodnotit a podívat se na to, co s tím dál. Jo? A když se narazí prostě na nějakou hranici, milník, něco, no. Možná ještě jenom, co jsou ty aspekty, na které se vlastně díváme, protože nejsou to jenom jakoby poslechovosti, ale jako jak dohledat, co všechno může být ten přínos. Já můžu mít motivaci, aby mi přišlo víc lidí na vernisáž, ale můžu vyprodukovat prostě podcast, který ale má přínos úplně jiný. A to bude třeba to, že o mě budou psát víc recenzenti. A jako, jak se já tuhle informaci dozvím a kudy, jakoby jakýma směrama se vlastně jako dokážu dívat, abych nepřehlídla dopad, který ten podcast může mít. To byla otázka? Ne, já jenom... Ideálně. Damian, ty jsi chtěl něco povědět. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že možná to jakoby se vracíme jako na začátek toho, když se jako staví ten koncept, jako co jsou cíle vlastně toho projektu. Jakože když se jako cíl staví to, že chceme 1000 posluchačů, tak to je ten cíl, ale když se staví to, že chceme, aby se nám prodalo 30 kusů více lístku za měsíc, tak můžeme zkusit nějak doměřit, jestli to má nějaký vliv. Že vlastně jako je to o tom jako na rovinu si na začátku říct, jaký cíle měříme tím podcastem. Mm-hmm. A jo, přesně, já bych na začátku si dala 5-7 klidně cílů. Jedno je dosah, vlastní PR, ta jakoby poslechovost, ale potom tak jako mít vztah s člověkem, ten hluboký, že si nás poslechne, že si u nás objedná členskou kartičku na rok, protože nás zná a ví, jaký máme program a jaký tam máme odborníky a jak to všechno děláme skvěle. To, že prostě, já nevím, my jsme tam měli třeba získat i nový klienty, jo, a těch cílů tam může být několik a prostě sednout si k tomu, vyhodnotit si to a říct si, hele, ale za těch 300 klubových kartiček nám to teda fakt stálo, nebo za to, že se k nám hlásí super kurátoři, za to, že když vyhlásíme výběrko, tak máme mladí lidi, studenty, kteří u nás v instituci chtějí pracovat, protože poslouchali prostě náš podcast a my nemáme problém s hiringem, tím pádem ty investované prachy jsme teď nemuseli dávat do podpory inzerátů, protože máme plný výběrko. Těch dopadů je podle mě fakt hodně a je potřeba se na to podívat jako fakt overall, vlastně na to celý a taky vlastně, když už neděláme ty TikToky a všechny tyhle věci, protože v té kultuře to pořád podle mě není ještě tak jako zaběhlý, tak je to hrozně dobrý link na mladý lidi. A i kdyby těch mladých lidí mělo být třeba míň, tak je to hrozně efektivní nástroj, jak je mít. Tak jestli nestojí i tohle za to. A já ještě jenom za nás, my třeba jeden cíl jsme si dali poslechovost, ale pak jsme vlastně zjistili, že není benchmark, že my to nemáme s kým srovnat a já nemám kde jako zjistit data poslechovosti. Nevím, jestli mi pak poradíte, kde to zjistit u konkurence, ale my jsme fakt v tu dobu na začátku nevěděli. A až teďka, když začaly vycházet konkurenční podcasty a některý zveřejňují ty poslechy, tak teprve můžu říct, že na tom fakt dobře. Ale jako ze začátku vlastně ta poslechovost vůbec nebyl jako ten cíl, který jsme se tam mohli dát.
No, jakoby fakt dobře u nás, ale třeba fakt dobře oproti jiným ne. Jakože to je přesně, kolik máte poslechů, tyto číslo jako řekneme, oho. Ale jako nám to stačí, to je úplně OK, já radši narvu ty peníze sem a někoho trochu vzdělám a posunu, než si budu klikat reklamu na Instagramu na naší jako instituci. To nedává smysl, tvoříme obsah. Vlastně je to obsahová kampaň na tu instituci, je to součást toho marketingu. Takže buď to dáte do PPCček, anebo vlastně sem, ale může to mít taky ten dopad. Je možná ještě, že je taky jako zajímavý se pak jako zamýšlet nad tím jako z hlediska teď těch autorů, že vlastně opravdu častokrát ty peníze z těch institucí na ten podcast jdou vlastně z rozpočtu PR marketing a že vlastně ono to něco, jakoby o něčem to jako vypovídá, že to je, že tady padlo jako, jestli třeba není cesta dívat se na to, jestli není možné jako nějaký peníze z výzkumu vlastně vztáhnout do třeba publikací tohle z toho typu, jako ne tištěných, ale třeba jako publikovat jako formou podcastu nějaký jako výstup, a to je vlastně úplně jiná, jako jiný směr jako uvažování o obsahu, ale teď to je tak, že prostě většinou jsou to ty peníze z toho PR marketingu a vlastně to možná někdy u toho začátku stavění vlastně toho projektu jako definuje ty směry, jak ten obsah se jako by měl jako směrovat. No. Já, ještě když jsme u té propagace, já bych se ještě na podcast koukala jako na to, jak se nacpat do podcastu jiných lidí a institucí, protože vy nutně nemusíte ze začátku třeba tvořit svůj podcast, ale najít skvělý témata o vás, o tom umělci, o galerii, o výstavě, o divadle a jakoby dostat se skrz ředitele, herce, koncepci, témata, společenský, do podcastů médií, do podcastů jiných jakoby institucí a tak dále a tím ty čísla vlastně taky mít, aniž byste museli vytvořit svůj vlastní podcast. Já mám trošku už úzkost ze slova podcast, což znamená, že to bude směřovat k obědu. Myslím si, že Eva, ještě dotaz. Děkuju za slovo. Já toho musím využít, protože tady máme vzácný vzorek odbornic, které nejsou odbornice na výtvarné umění, ale zároveň o něj mají zájem. A proto jste cílová skupina většiny z nás, ta vlastně neodborná. A proto bych se vás ráda zeptala, pokud jste ochotné sdílet vaši osobní zkušenost a vaše osobní preference, jaký typ podcastu o výtvarném umění rádi posloucháte? Tak pro mě vlastně bylo překvapivé, že když jsem si poslechla po AVU, takže i přesto to pro mě bylo jako zajímavý podcast. Jo? Nebo přestože je to tak moc vázaný na komunitu, tak to pro mě bylo zajímavé, protože prostě lidi jsou zvědaví a já, když ráda chodím do galerie, tak mě prostě zajímá, jak to někdo studuje. A tak bych právě nezapomínala i tady na ty jako sekundární cílové skupiny. A hodně pro mě to znamená to dát tomu podcastu nějakou přístupnost. Tak jakoby byla jsem student, takže si to dokážu nějak představit a nějakým způsobem to pro mě přístupný je. Ale jakmile ten podcast je moc jako odborný, a začnu se v tom ztrácet a pak, jak jsem říkala, nenajdu to v té anotaci a půlku jmen jsem zapomněla, nebo jsem zapomněla nějaké jako časové úseky a nemám se k čemu proklikat zpětně, tak to je ten moment, kdy mě jako posluchače ztratíte. Že přestože mám ráda výtvarné umění, tak v tom podcastu prostě bavit se o malbě, jo, nebo o vizuálu, jako je těžký, a o to spíš si toho člověka za mě musíte udržet tou dohledatelností a těma informacema. Já prostě mám ráda popinu a jako, takže se musím přiznat, že já vlastně spíš než podcasty kulturních institucí zatím konzumuju podcasty mediálních institucí o kultuře, a ne český, protože já vlastně tady jako tady na to téma tady jako nějaký podcast jako by nevidím teďka, ale možná je to jenom proto, že jsem ho jako zase tak jako důkladně nehledala, jo, ale prostě mi přijde, že vlastně podcast, který by se věnoval jenom tomu tady,
byť jako je tady samozřejmě produkce třeba Vltavy a tak, tak jako nevidím, takže já poslouchám spíš zahraniční podcasty, které jsou jako forma chatcastu, který spojuje kritiku s gossipem, jak tady říkal Roman, že mu to tady chybí. A jinak z těch třeba Slate Culture Gabfest. Prostě něco, kde není jenom výtvarné umění, ale výtvarné umění tam je taky. A z těch českých mě, myslím říct, že zvuk umění mi přišel strašně odvážný formálně a vlastně bylo hrozně intenzivní a pestrý. A pak se mi líbí detektivky prostě, takže se mi líbilo se mi umění padělat. Já jsem v poslouchání podcastů hrozně jako pragmatická, protože já prostě z nich potřebuju mít to, co z nich potřebuju mít, jakoby nějaký prostě užitek. A což znamená, že já si jako takhle vyzobávám lidi a témata jakoby v podcastech napříč spektrem, který mi něco dají do mý práce, do mýho života, nebo mě nějak jako potkají, protože řeším nějaký téma a tak jsem na to téma senzitivní, tak si toho podcastu všimnu. Nemám jako vyloženě za followovaný jeden kanál, který jako poslouchám od prvního do posledního dílu. Takže prostě všechny různý podcasty přesně Českýho rozhlasu s různýma hostama, ať je to Akcent plus minus, co se stalo ve výtvarném umění za poslední rok, ať je to art podcast VŠE, který tam má vlastně občas zajímavý super hosty, ale třeba mě i zaujalo i tři kurátorky, protože já nejsem prostě umělec ani kurátor, nemám to vystudovaný, mě baví PR a marketing, a mám ráda kulturu a tyhle věci jsem spojila a jsem, jako, cítím se víc jako marketer a PRista, což je prostě dobře, protože kdybych chtěla dělat kulturu, tak jdu dělat do instituce tu kulturu. A tím pádem oni pro mě jako osvětlovali témata, jako jaký je ekosystém kulturních institucí v Česku, co znamená prostě jedna mezinárodní veletrh, jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle veletrhem a vlastně osvětlovali mi témata, díky kterým jsem se mohla jakoby i já třeba něco naučit. Takže tenhle podcast mě třeba bavil, protože mi opravdu něco přines, zvýšil mi nějaký know-how. Nemusíš, jak chceš. No, já teda podcasty poslouchám napříč scénou od zpravodajských, kulturních, po Miliu Damianovu práci, takže co se týká ale výtvarna, tak já jdu vždycky spíš po umělcích a vlastně se vyhledávám ve Spotify a koukám, co o nich vyšlo a co mě zaujme. Tak já vám moc děkuju za velmi obsáhlý odpovědi. Potkáme se tady znova ve 13.30 a budeme se bavit o zvuku, takže všichni vy, kdo jste hladoví po té tvůrčí složce, po přístupech, po obsahu a už jste si udělali představu o člověkohodinách a distribučních úskalích, tak se dostaneme i k tomuhle tématu. Takže já vám moc děkuju za pozornost, přeju dobrou chuť a 13.30 se zase potkáme.